Dobrý den, mé jméno je Michal Švagerka, jsem místostarosta města Dubňany v okrese Hodonín a rád bych se s vámi podělil o aktuální informace z našeho města, kde jsem minulý týden převzal garanci technických služeb, to znamená jednu z našich zásadních programových priorit, a to zlepšení čistoty v našem městě. Začínám jednání o tom, abych vůbec pochopil a zorientoval se ve struktuře technických služeb. Jednu z takových hlavních pozitivních oblastí vidím posílení personální oblasti, zejména v období jaro až podzim. Budu jednat s ředitelem úřadu práce, abychom získali dotace a ušetřili co nejvíc financí města. A co bych měl na vás, vážení občané, velkou prosbu, tak je, abyste spolu s technickými službami se zapojili do toho, abychom v Dubňanech měli opravdu čisto. A to všichni vnímáme, že je velkou slabinou a nebál bych se říct i trochu ostudou našeho města. Zkuste si kolem svého domu vzít každý kousek, starejte se o něj, neváhejte i v případě, že uvidíte někoho, kdo dělá nečisto kolem vás, zavolejte městskou policii, řešme to. No a na závěr máme jaro a to je tradičně spojeno s akcí Uklidíme Česko. U nás to nazýváme tradičně Uklidíme Dubňany. Sejdeme se 1. dubna na apríla v 9:30 u Větrolamu na kempu Josef a tam si rozdělíme rajony a doufáme, že trošku toho jara rozkvetlého uvidíme i na té čistotě našeho města, takže se těším ještě jednou. Sobota 1.4. 9:30 Větrolam u kempu Josef. Ahoj!